šípy lásky a nočný šepot vinic slávy vín. Hostiny otrokyně, hovorte ústa knižnic dávny vín. Ten dávny pod všetkým prach a žula slávny Rým. Císar, boj, vojak, žobrák, čas všetko niekam zobral, dávny dým, slávny Rým. Ukáž to, slávny Rým, koľko zrád úkladov, koľko krát pícha a pád. Koloseum pícha a pád. Koľký krát zastal čas, koľký krát zastal čas, kamen slav. Tereza Mašková jako Marika Gombitová. Povedené. Povedené. Já to nemám úplně jako rád vždycky moderovat po tady těch číslech, které mě takhle dostanou, protože nerad brečím před lidma a není mi to úplně příjemný. Tak, Jakube? Tak opakovala se ta situace z toho čísla předtím, jak ta první řada seděla a takhle koukala. Ale bylo to z trošičku jiných důvodů, než předtím. Bylo to úplně vynikající, přesný, barva hlasu dokonalá, tady se vtipkovat nebude. Bylo to opravdu skvělý. Snad jenom ten suchý let v té kádince trošičku skončil dříve fungovat, ale jinak to bylo 100%. Děkuji. Děkujeme, Mariko. Já mám takovou osobní úchylku v tom, že vždycky, když si oblíbím nějakou zpěvačku, tak si ji pouštím v autě vždycky a hraju si na to, že jsem ta zpěvačka. A takovýhle vztah mám i s Terezou. Že jsem asi týden jezdila po Praze a hrála jsem si na to, že jsem Tereza a zpívám Mariku Gombitovou. Takže ne. A takže já jsem strašně šťastná, že jsem mohla být u toho, že to slyším naživo. Je to úžasný, děkuji. Děkuji. Děkujeme. Ty si taky, Janku, hraješ, že jsi nějaká zpěvačka v autě? Ne, já jsem chtěla říct, že tohle je nádherný text od Kamila Petera, který napsal text taky k Vyznaně, který známe všichni od Mariky asi nejvíc. A tuhle tu muziku k tomu, to napsala Marika sama. A to, jak si to tady zaspívala, jak si se dostala do toho jejího tembru, do toho výrazu, já jsem se akorát přál, aby to prostě nebyla ta zkrácená verze, aby to trvalo, aby to byla prodloužená prostě long play, prostě 8-minutová minimálně jako verze. Bylo to nádherné. Děkuji. Aleši. No, já budu stručný. Já myslím, že si úplně jiným pořadu dokázala, proč si v tom jiném pořadu byla tak úspěšná. Prostě není náhoda, že jsi se stala superstar. Prostě bylo to fantastické. Děkujeme, Tereza Mašková jako Marika Gombitová.
Více videí zdarma na novaplus.cz.